Zkusíme rychle, pojď, 5, 6, 7, a, ho, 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 dáme, pojďte, teď, dáme, odsud, jo, 7, a, ho, nezapomínejte tu linku, hop, otočí, tak, hop, tak, hop, otočí, stop. A teď jako kdybyste chtěli jít zase pár dobré, jak kdybyste chtěli udělat tohle. Ale zastavíte se v půlce, jak kdybyste, ne, sem, jdeš pravou, levou a zpátky, a otočíš, ok? Tady? Ok? A. Ok, teď 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Zkusit, pojďte nahoru sem.